Hraj! Pěkně, Kubí, pojď! Tam je ten bebec v tom oranžovém tričku, jo. Oranžovém černém. Takže když to máš dělat, jo? Já ho máte na místě mít. Já jsem si vybral to, ale já jsem si to vybral, já jsem ho jedu nemyslil. Je to tady malé, a bum! Hezky. Že, dobře kusy. To je ten dělo, to je hoci. Rohy, rohy, rohy. Erik dělo. Já mi gola Pragovka! Pepovi, teď mě na nohy, ponoze. No, signálky, no jo, trojčička, hlava. Ježiš, to je velký, to je dlouhý, to je dlouhý. Daj, Eriku! Děkujem, ale! Pane, to je v ohledu plnej rozhodčí, ty vole. Je to? Je rozdíl, jo? Je, to je. Hraj, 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 nic, nic. Hned Erik, hned Erik. Tam se si výbolek byl vlastně. To bylo krásný! No! Lučka. Ale go. Pragovka do toho! Pragovka do toho! Výborně, výborně, Martine! Dobře! A Mára! Máro, jdi! Jdi, Máro! Točím. Ale má. Ale ty vole, Baggio! Roberto Baggio! Ty vole, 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 Parada, parada, parada. Mara.
dokázal. A dobře si je tam, ale kamaráde, když to pohodil. To se směnil do lesku? Vypadá to, že asi jo. Pojď, Eriku, pro malo, před něj! To je ono! A on neřekl, že pod tlakem a ukopne se třeba. Takhle, když jim hráli, jako když jim to budou odnaučovat, že se žijeme. Jsem pár. Pojď, Norman! Jdi! Voli! No! Chopí se mu kousek, on to hodí. A jdi tam, Eriku, jdi! Hrají, hrají. Jerej, dobře. Martine, a přesnej dlouhej. Zaměří se za Erika, jo? Potom, potom. Hráče. Vem hlavu, klidně. Vem hlavu, jo? Martine, to je roka. Au, drž. Pepino, pojď. Pojď, Pepín. Hezky. Nohy. Zavíhni mu tam. Vypad za A čím víc gólu dáme, tím víc bodů máme! Vyjdeme se! Pojď to by gol. Nic, nech. Miku, nech to, pojď to. Dobře. Dobře, golman. Dobře ty. Ty ďáble. Pojďa ty ďábel. To je mezi krásně. Hezky, to by... To je nádherný. Teď mi to vrátí, kamarád, nevrát, neškoda. 10. Chtěl. Koní pásek, klídečku, koní pásku. Dobře. Ale já jsem potom Marta právě, jo? To by, pojď ven. Jo, ale. Martine, Viktor, auku, hlavu hraj, ne? A golman bude mít. Dobře. Pryč? Dobře, stoper! Golman! Hele, no, dobře, golman! Herku, Mikuláši! Přijďte se na sebe! Hezky, golman! Herku! Pojď, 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 poj
No. Márama, krásně. Sám. Dlouhej! Na Kubu až! Eriku, hraješ ale! Dobře, Miku! To je bomba! Se pořádně chytají za síť, to nic není. Eriku, hraj! Pojď! Dobře, Miku! Pojď, Kubo! Já už se ti dotkla. Promiňte to. Signálek. Vyčíš tam jedna, dva nebo tři, to je jasný. Od brány. Nevadí. Máme balóny, pojď na střed, vem si ten balón. To je ono, vem si ten balón. Bum. Jo, no, to je ono. Hej, první, krásně. To nešlo! Ta byla pěkná, jak se tam před ním ještě zakroutila. Jo. Jde ono, pánové, pobíráte se balové. Já ho pěkně, vole, doma. To je hrají, taky na naše. Smrad volem volečku, či nebudu. Volem volečku vnitři na sobě, vole. Amo barva. Hrají, ale hrají, to je nehrají nebo něco, hrají, vole, jsou hlubu. Pomož si dozadu. Krásně, druhá, to je vodo, ale, yeah. Ale hezká akce, kluci, hezká. Pepíček to odflákl. Ale, ty vole! Připevněte si tu bránu. Hele, dobrá byla. Krásně, no tohle bylo, to je nádherný. 10. Nevadí, hrajem. Výhoda. Hraj, Riku, hraj, hraj, hraj. Máme výhodu. Ale komu? Nemůže nic. Nemůže nic. Evo, no, Martina, bojuj. Přidáme, přidáme, pojďte, pojďte. Jdeme, jdeme, jdeme. Tak, teď je na útok. Okay. To si dá. Konec. Dobře, kluci, dobře to je, dobře.